skutečné aeroplánu, čili má rozpět, hrozí, tak čím delší lano, tím je ten let té sestavy vlečná kluzák takový klidnější. Takže chystá se další dvojvlek, ten model vzdálenější od nás, to je model kluzáku Z24 Krajánek, což byl první kluzák vyráběný v Československu po druhé světové válce, vyráběný sériově. Ten kluzák bude řídit Miloš Svoboda. No a ten Škrám, to je kluzák, který slova nedorostá, je to kluzák Chevy V, čili model kluzáku, který vznikl před druhou světovou válkou v polovině 30. let, navrhl ho legendární plachtař Ludvík Helsnic, no a postavil si ho Miroslav Nedorost. Šedý vln v replice i Krajánek v replice dodnes létají díky plachtařskému oldtimer klubu. No a takovým modelem, jak se na něj podíváte, uvidíte něco zvláštního. Zpět k laku. Laka Pavla Švece jsme už na nesvačilském podívání v minulosti viděli. Neviděli jsme ho ovšem v této podobě, v jaké nám ho dnes Pavel předvádí. A to se zaklapávacím pomocným motorem. Je to elektromotor, s kterým lak dokonce i bez problémů startuje ze země z pravidla. A trup stavěl téměř 90 km od něj v Praze Luděk Demčak. Konstrukce křídla není nijak jednoduchá, odpovídá předloze, že není, poloviny křídla nejsou spojeny nějakou trubkou či uhlíkovou spojkou, ale opravdickým klasickým kováním. To křídlo má zvláštní zepětí, trup je všelijak prohnutý. Pánové jenom po telefonu řešili, zda mají zastavit správně, porozuměli správně, přečetli správně technickou dokumentaci. Když bylo křídlo hotové a trup hotový, tak si dali srazu Jindřicha Stejskala v Rokycanech a jsou to mistři. Na poprvé se křídlo trupem potkalo, pasovalo kování do sebe, zapadla. Takže přistává Piper, vlečná, která je postavena podle legendárního víceúčelového letounu Piper L4H Grasshopper. Letounu, který jako kurýrní a víceúčelový sloužil během druhé světové války. Letounu, který vznikl ve 30. letech minulého století u pana Pejhora. Piperu všem zavětřili a koupili na něj dokumentaci. Té dokumentace, tenhle krásný model v barvách amerického námořnictva postavil ale na Petr Krištof. A teď už vyklízí z letovou a přistávací dráhu modelářské letiště Nesvačily, protože se k ní blíží obří makety větru. Z24 Krajánek a Miloš Svoboda.